Ahoj, dnešní video bude takové ochutnávací. Budeme testovat tyhle pražené cvrčky od firmy Sense. Půjdeme mezi lidi a dáme jim ochutnat tuhle zábavnou svačinku plnou proteinu v různých příchutích. Uvidíme, co na to budou říkat. Já se na to akorát hodím trochu do gala. Kdo si to tady zapomněl? Čau. Pojďte, já vám to tady předvedu. Máme tady různé varianty pražených cvrčků. Jsou tady jak slané, tak sladké varianty, tak i pálivé. Moc dobrý. Čili alimetka zatím boduje. Čokoládový jsou dobrý, viď? Tak si klidně dej. Za mě buď ten slaný karamel. Jo. A nebo tady ta paprika. Děkuji. Dejte se. Já jedu zase o dům dál. Máš tam tři kousky a hádej, co to je. Ve slaným a je to brouček. Je to cvrček. Jo, cvrček, no ten byl tak malinký. Já tam něco nadhodím. A to je čokoláda. Jo. Bečná. Ochutnávku máme za sebou, tak to pojďme shrnout. Cvrčci rozhodně zabodovali. Podle mě je to skvělá kombinace nějaký té výzvy, zvlášť ty pálivé varianty a chutné a zdravé svačinky. Nejoblíbenější byla asi varianta chili a limetka. A za sebe bych doporučil někomu, kdo třeba má ještě s praženými cvrčky problém, ty sladké varianty, protože ty jsou asi nejpodobnější klasickým arašídům v cukru. No, otázka. Jestli jsou pražení cvrčci spíše křupavá výzva nebo budoucnost proteinu? Možná obojí, ale to už musíte posoudit sami. Já rozhodně tleskám.